Zdravím, vynechám zbytečné keci. Pro fotografování na kinofilm u Flexaretu 4A potřebujete adaptér, který obsahuje přítlačnou desku a dva čepy. Dále potřebujete cívku z dalšího kinofilmu, na kterou budete film navíjet. Pokud adaptér nemáte, musíte si jej dokoupit. Já je koupil na Bazoši za 400 a upřímně si myslím, že jsem vychytal hodně dobrou cenu. Adaptér přebírejte osobně, vezměte sebou cívku a fotoaparát a ujistěte se, že cívka jde bez problému vložit dovnitř. Můžete omylem dostat čepy z jiného modelu, potom by vám nepasovala. Cívku můžete vypreparovat ze zničeného filmu, anebo si o ní říct ve fotolabu. Ne všechny filmy mají vhodné cívky se škvírou. Nemám to ověřeno, ale sázejte spíš na Foamapan než na Kodak. Po konzultaci na internetu jsem zjistil, že krom holé cívky se dá film natáčet i na speciální kazetu. Více informací, hlavně kde se dá sehnat, ní nemám. Hlavní výhodou by měla být možnost vyndávání filmu za světla s tím, že se osvítí jen poslední dva snímky. Vložení desky je blbůvzdorné. Velký čep patří doprava, malý doleva. Takhle čepy vypadají, když jsou správně zasunuty. Cívku vkládejte v tomto směru. Je to intuitivní díky přepážce, která zapadne mezi pacičky. Prvně musíte vytáhnout přetáčecí kolečko a zafixovat jej. Cívka se zastrčí nejdřív doprava, potom doleva. Pak se může kolečko odblokovat. Z filmu se odvine asi 10 cm a destička se odklopí. Ano, zakládání filmu může více světla. Cívka s kinofilmem je oproti cívce se světkovým filmem v aparátu na volno. Film vložte pod rolničku, nejdřív doleva, potom doprava. Ujistěte se, že zoubky rolničky zapadají do filmu. Film klasicky zastrčte do vrchní cívky a kousek jej navinite. Filmu musíte navinout tolik, aby byl napnutý, ale aby se rolnička netočila. Dále ji přitlačte. Teď je film založen a vy můžete fotoaparát zavřít. Film se pak navíjí stejně jako u světkového filmu. Kinofilm nezaznamenává celou matnici, ale jen obdélník, který je na ní narýsován. Fotografie je obdélníková a je na výšku. Pokud chcete fotografovat na šířku, musíte fotoaparát položit. Jelikož obraz v matnici je zrcadlově a v případě položeného aparátu je podlaha nahoře a nebe dole, je lepší fotografovat pomocí tohoto průzoru. Musíte vyklopit logo, poněvadž celý výklopný průzor je na světkový film. Po odfocení 12 snímků se na pravém počítadle klasicky objeví tečka. Odblokuje se ovšem levé počítadlo, se kterým se dá otočit, což vynuluje pravé počítadlo. Počítadlo je, jak vidíte, vynulováno. Je tam jedna. Levé počítadlo říká, kolikátou 12 fotíte. Když je tam 0, tak je to 0x12 plus 1 až 0x12 plus 12. Nyní je to 1x12 plus 1 a tak dále. Při přetáčení ovšem musíte dávat pozor, protože levé počítadlo se nezasekne. Musíte udělat další snímek a teprve potom je zaseknuté. Vymutí kinofilmu u Flexaretu 4A jde pouze ve tmě. Tento model oproti novějším nemá druhou kličku, se kterou jde film zpátky navinout do kazety. Musíte to proto udělat ručně v otevřeném fotoaparátu. Dostal jsem tip, že kinofilm se může občas v kazeti utrhnout, takže se tam nedá pořádně vrátit. Z toho důvodu doporučuji vzít s sebou černou krabičku, do které v takovémto případě strčíte holou navíjecí cívku s filmem, čímž se vám neosvítí. Vyndávání filmu je podobný proces jako jeho zandávání, ovšem obrácený. Musíte napřed vyndat vrchní cívku. Vytáhne se to zleva, potom zprava. Dále vyndejte film z rolničky, vytáhněte ji ze zoubků. Napřed z pravé pacičky, potom z levé. Tím je film na svobodě a můžete ji navinout. Když je film navinutý, můžete s ním jít zpátky na světlo a už jenom doufat, že se dobře vyvolá. Pokud se při zakládání filmu stane, že se jeho konec nevleze do škvíry v cívce, můžete ji normálně zastřihnout. Nic se tomu nestane a drží to. Procesy, které jsem tady popsal, jsem zjistil v tomto návodu. Je to sken, který jsem našel na internetu. O zakládání kinofilmu se mluví na straně 8 a o jeho vyndávání na straně 15. Jsou tady také poměrně návodné fotografie. Pokud z mého videa nejste moc moudří, použijte tento návod.
Návod doporučuji vytisknout, vystřihnout a vyvázat. PDF není uspořádán podle čísla stránek, ale tak, aby šel vyvázat. V elektronické podobě se s tím proto pracuje mizerně. Pokud vám toto video něco dalo, tak jsem jedině rád. Nejsem odborník na Flexarety a všechno, co jsem tady řekl, jsem zjistil z návodu nebo mi to někdo poradil. Prostě jsem před nějakou dobou sám marně scháněl takovéto video a tak jsem se s tím teď pokusil sám něco udělat. Pokud jsem něco neřekl perfektně a vy mě chcete opravit, budu rád. Bude to pro dobro všech, protože se všichni dozvíme něco nového. Jestli se vám video líbilo, tak mě prosím neodebírejte. Nejsem youtuber a neplánuji točit další video o Flexaretech. Jestli něco, tak bude fajn, když dáte like. Ne kvůli mně, mně je to fakt jedno. Spíš kvůli ostatním, kteří by takovéto video hledali. Tak, aby se nad nimi algoritmus miloval a nabíjel jim jej. Mějte se hezky a mnoho úspěšných snímků.